486 korun, prosím. Naši Smile klubovou kartu máte? Ne. Můžu vám pomoci ji založit? Ne. S naší Smile klubovou kartou můžete získat spoustu výhod. Jakých výhod? Můžete například získat tričko s Rainbow Manem zdarma. No, to je ten nový hollywoodský film, jak o něm všichni mluví. To není zdarma. Prosím. Říkáte, že je to zdarma, ale to není pravda, někdo to zaplatit musí. Platí to snad vaši šéfové? Pochybuju. Platím to já, protože musím kupovat vaše předražené produkty a to i přesto, že mě ta vaše podělaná karta vůbec nezajímá. Takže to není zadarmo. Hezký den. Můžu dostat jednu tašku? Abyste mohla získat naši tašku, musíte mít Smile klubovou kartu. Bude to stačit? Tak to je paráda, to je super! Yeah. A že máme tyhle ty schůze a... Pardon, já hrozně milu, že jo? Jo. Pardon. Pokud jsme už skutečně všichni,